Je to v pořádku, čas nám běží. Místo z Děvkovec taky. Mimochodem, u těchto útoků hodně rozhoduje, jak je rychlé sání. A sakra, tady to vidím hodně špatně, přátelé. Ale nemůžu to nějak hodnotit. Ale je to dobrý, kluci to chtěli nepěhnout, kluci se snažili. Na rozdělovači už to máme zapojený, přátelé, ale z mašiny ještě na voda nejde, ale už se tam něco pokouší. Je to dobrý, mašina vám tlačí, přátelé. Máme čas 32 vteřin, z mašiny už je voda. Zakončila útok v teste 43.08.